Takže chvála hospodských zahrádek. Fejeto. Mám na mysli zahrádky hospodské, pivniční či restaurační. Zahrádky a předzahrádky, jinde zase terasy, verandy, dvorečky či átria zvané. Prostě takovéto venkovní letní posezení hospodské, kdy číšníci jsou nuceni s věncem půl litru, talíři a podnosy vybíhat ze zakouřené hospody na vzduch a denní světlo, aby tak světu předvedli svou neopálenou kůži a zarudlost kolem kouřem drážděných očí. A hned po úvodu si dovolím malé odbočení. Všimli jste si, jak beznadějně z hospod a restaurací zmizely ty velké dřevěné podnosy, na nich dříve 10 i více obědů byl číšník schopen přinést? Netuším proč, ale dřevěné hospodské podnosy jsou dnes vzácnější dinosaurů. Ale k věci, mám rád hospodské zahrádky, neboť jsou pro mě spojeny s létem a příjemnou náladou. U piva tu navíc mohu pozorovat nebe a ptáky, co jej křižují, okolní přírodu, nejrůznější lidičky a někdy i vzdálené horizonty, záleží prostě na lokaci. Nechci tu oslavovat hospody a tím méně povalický život hospodských štangastů, jak by se mohlo zdát. Chci jen opěvat ty krásné chvíle, kdy člověk po celodenním vytížení, ať již pracovním či rekreačním, spočine v zahrádce a vychutná svá 2-3 pivka, dotáhne deficit tekutin v těle a stejně tak i deficit kontaktu s osobami podobně naladěnými. Na předzahrádkách, zahrádkách či dvorcích hospodských je stále co pozorovat. Tak třeba pejsky, kteří zde nedobrovolně tráví chvíle, jež by bylo lépe proběhat kdesi za humny s páničkem v patách. V létě však mnozí pejskové, čoklíci, psíci a hafani stávají se jakýmsi rukojmím svých pivomilných páničků. Opět odbočím. Onehdy jsem na večer slyšel krásný, třebaže kratinký manželský dialog, linoucí se z okna jednoho přízemního bytu v naší ulici. Růžo, jdu vyvenčit Bertíka. Jen jdi a nezapomeň tam koupit ty velký slaný tyčky, ale ne z regálu. A ti je přinese ze skladu, aby nebyly zakouřeny. Báječný vztah. Vypilovaný do nejmenších detailů. A jak úsporná mluva, manželská. Prostě pohoda. Ale vraťme se na naši zahrádku. Je v skutku zábavné pozorovat, jak se jednotliví pejskové vypořádávají s hospodskou realitou. Psi mladíci jsou z toho někdy na mrtvici. Nejsou-li na voditku, brzy z hospody utíkají. Jsou-li připoutáni voditkem k lavici, pak štěkají, vzpínají se, vrtí se, prostě jsou velmi nespolečenští. Teprve starší psi přicházejí hospodským zahrádkám na chuť. Je lepší sedět s pánem ve stínu, zblajznout občas kousek utopence a vychotnat si pár hltů piva, než se plahočit kdesi horkými ulicemi nebo po prašné polní cestě za sídlištěm. Další prima zábavou na předzahrádkách je pozorování mimin, batolat a prostě prcků všech velikostních kategorií. Vždycky tu nějaké najdete, neboť rafinovanec chlapů nezná mezí a tak otec či děd, nemá-li doma nějakého pejska, dobrovolně vyráží na dlouhé a časově náročné vycházky s kočárkem. Abych byl ovšem spravedlivý, musím dodat, že na zahrádky často vyráží celá rodina s dětmi nejrůznějšího věku a hlavně i s maminkou. Také proto vzdávám hold hospodským zahrádkám, že po dlouhé zimě, kdy do pivnic chodili jen chlapi a v hospodě byl jen hřev a nahuleno, v létě tyto zahrádky ožívají ženským štěbetáním, dětským křikem a ňafáním pejsků. Rodinný život se tu věru upevňuje, bují a ozdravuje radost pohledě. Báječnou zábavu pak poskytuje zejména interakce dětí a pejsků. Obě jsou jaksi dočasně bezprizorní kategorie. Pozornost tatínků a maminek a pejsčích pánů je poutána pivem a rozhovorem a tak obě nudící se takzvaně podstolové složky společenstva navazují krátkodobá přátelství a provozují zde nejrůznější alotria, především pak k obveselení nestranného pozorovatele. Hospodské zahrádky mám rád také proto, že je zde možno provádět mnohdy zajímavá přírodovědná, ekologická a zejména pak etologická pozorování, aniž by našinec musel vyrážet
na nákladné a časom i časově a nebezpečně nebezpečné expedice do dalekých krajín. V entomologických kruzích se traduje řada historek popisujících marnou snahu některého z koryfejů naší entomologie ulovit v terénu určitého velevzácného broučka. Teprve, když unavený a nespokojený vědátor usedl v nedaleké vsi ke stolečku před místní hospodou, přiletěl mu kýžený brouček od kuci a padl do piva, vykulené věci rovnou rozpitého piva. Tak to jsem vzpěchal. Takové zkazky obyčejně zavání jakousi rybářskou latinou. Nic proti tomu, říkal jsem si dlouho, hlavně když taková zkazka posluchače pobaví. Jenže někdy před 20 lety jsem s přítelem vyrazil na expedici do Bulharska. Kolega toužil především a nejvíc po velikém překrásném broukovi a to jistém krasci z rodu Julodis. Leč marně. Když se po deseti dnech pátrání smířil s představou, že jsme holt přijeli pozdě a ti to brouci už svoji sezónní aktivitu skončili, vletěl mu jeden takový obrovský krasec rovnou do rozpitého piva před hospodou v malé vsi s úchvatým jménem Krdžali. Jiný případ s jiným kolegou, a to na jihu Slovenska ve vsi Kečovo. Seděli jsme u piva na zahrádce tamní hospody. Kolem plno turistů a nad námi se prohánělo hejno vlaštovek. Jedna z nich, jak už to bývá, se přímo nad námi během letu vyprázdnila a to tak, že velmi výrazně popřísnila moji levou paži od ramene až po zápěstí. Přihlížející hosté se rozesmáli na celé kolo, ale jen na chvilku. Zcela konsternováni pak přihlíželi, jak přítel pomocí silné lupy detailně zkoumal vlaštovčí trus rozesetý po mé paži a co chvíli radostně zvolal. Tohle jsou krovky křepčíka z rodu Dibolia a tohle je štít hrabčíka rodu Filontus. A tady máš, Pavle, hlavu nějakého mravence, mrkni se na to. Hod v hospodských zahrádkách je opravdu mnohé k vidění. Třeba drozdí, jak vyvádějí mláďata z vedlejšího keře, rechci, jak krmí mladé na okapu, mravenci, jak stěhují celé své hnízdo s královnami do lepšího bydlení pod práh hospody, ropuchu, jak na večer obchází tři lampy okolo, aloví brouky a padlé hůry, poštolky, co za kostelní věží učí své mladé létat a útočit na kořist. Je jen škoda, že většina hostů tyto báječné děje, jevy a úkazy nevidí. Zahloubání do svých rozhovorů, radostí a problémů, nevšímají si příběhu, jimiž zahrádky hospodské ožívají. Ale tak to má asi být. Vždyť každý jsme jiný. Jako ty bublinky pivní. Všimli jste si toho někdy? Bublinky, jež ode dna ve sklenici piva odpoutávají se a vzhůru stoupají vzhůru k hladině, jsou velmi proměnlivé. Některé jsou drobné a rychlé, jiné velké a pomalé a je spousta přechodů mezi nimi. Stejně jako u nás, u lidí.